obřadní síni v Hlučíně se sešli pyšní rodičové se svými ratolestmi. Dneska jsme přivítali mezi občany města nových 14 občánků. Společně s místním starostou tyto malé človíčky přivítali do dění ve městě. Vítání občánků je zde již tradičním ceremoniálem. Součástí je i proslov starosty, který všem dětem popřál jen to nejlepší. Všem dětem přeji, ať jsou zdravé, silné a krásné, ať se jim v životě daří, ať překonají veškeré překážky, které nastanou. Samozřejmě nemusíme zapomínat na rodiče, protože i rodičům přeji, ať si svých dětí užijí, ať vychovávají k obrazu svému. Poté se rodiče zapsali do pamětní knihy a od města obdrželi různé dary. Každý občánek od města dostal jako dárek, samozřejmě pamětní list, pohádkovou knížku a zároveň dáváme dárek ještě 4 lístek, je to zlatý přívěšek. Vše se neslo v duchu radosti a lásky. Z Hlučína Markéta Janíková.